co to je, tohle to? Jsme jako lázeňský domy, mě to vidíte. Natáčí to jako. Máte červená. Dáme, no. Hele, to zarezu, tenhle za chvilku. Zarezu ty puta, to se někdy vrátá 100 litrů. Jindy jedno to pole. Tady Bentley. Co to je, ty tady jo. Bentley na levo. Tady nějaký. Hele, hele, tady pohřeb. Napravo, Petro, tam či napravo. Se nesmí. Ochránka. To je nějaká, to je. Nějaký milionářský město. Hele, tady jsou své svíčky, hele. Na levo. Tu naši vodkáni či... Počkej. Vodkáni, co to je? Ani? Na Twitter se pochovává jenom 2 miliony. Co to bylo? Ty? Ne, no. No je to možný? A tady byly nějaký bohatlíci, protože tam stálo i Bentley.